Já vás vítám u dalšího dílu mé oblíbené hry a teď si představíme hru Family Farm Seaside. Je to moje oblíbená farma, teda nejoblíbenější, ať jsem hrála už spoustu farm, tak tady ta mě zaujala úplně nejvíc. Počkáme minutku, než se načte. Úkolem hry je samozřejmě tady plnit tyhle úkoly. Takže kliknete třeba sem, vyberete si úkol, co máte udělat, tak třeba víno a teď si prostě to zvětšíte trošku. Teď se omlouvám, skočil mi do toho bonus. To tak někdy bývá, když se vám plní různé úkoly, tak vám do toho skočí bonus, takže já si to vyberu jenom. Ježiš, to je bonusu. Tak, zasázíme si tady ty modré kytičky. Musíme jich celkem zasázet 8 a vypěstovat, ale teď nemáme, tak musíme počkat. Tady jsme vyrobili prstýnek, ale těch prstýnků potřebujeme 8, ale nemáme prostě kytičky na to a teď na to nemáme ani peníze, takže musíme počkat. Takže si vybereme z jiného úkolu. Tady si najdeme na úkoly a vybereme si bonusy prvně. Jsem tady tak 2 dny nebyla, takže nemám vybraný bonusy. Tak, vybereme si úkoly, které tady máme, tak třeba najdeme sem. A za úkol máme od zvířátek 3 vlastně mouky. Teď nám to najelo na tu druhou farmu, což jsme teda nechtěli. Tak. Ne, jsme pořád na ty sami. Takhle si to zvětšíme a podíváme se na tu mouku. Najdeme ji. Průběžně krmíme zvířátka, aby nám dali to, co mají. Takhle vidíte, že mám krásně v řadě, abych ani na jedno to zvířátko nezapomněla. A nebylo hlady. Takže je nakrmíme, super. Tady můžeme dát dělat džus, třeba vybereme si tenhle, protože teď, když nemáme za úkol žádný džusy vyrábět, tak můžeme vyrábět jakýkoliv. A nemusíme se vůbec ohlížet na nic, protože do budoucna se nám to vlastně bude hodit. Tak, podíváme se, kde co máme ještě udělat. Tady vyrobíme třeba takovýhle džem. Tady tam. Klobásky můžeme vyrobit. Všechno prostě možné, na co si usmyslíme. Cukr třtinový. To je taky super, dá se tady vyrábět. Tak, tady se nám už udělal kečup. Šťáva. Tady zvířátka vyrábíme. Sýry, pečivo. To je taky důležitá věc. Taky nezapomínáme vyrábět.
Sklidíme si stromy. Tady máme ještě nějaké květiny, taky sklidíme. Stromy, tady si vybereme, tady mají med. Lékořici nebo skořici, nebo jak tomu chcete říkat, skořici asi, ne lékořici. Tak to pořádně všechno sklidíme a ono nám to bude dál růst. Takže pak to můžeme za chvilku, tady to můžeme zalejt znova, aby to vlastně rostlo rychleji. Tak tady mám takové bonusové městečko, to nás teď nezajímá, protože se snažíme plnit úkoly tam odsud. Takže vybereme. Tady se podíváme. Musíme zasázet korn, to jsou kukuřice, a tu jsme zasázeli, tak počkat. Než vyrostou, to trvá strašně dlouho, třeba opravdu jich 18 hodin. Tak. Teď tady vidíte, že nám vyrostly ty kytičky, které jsme zasázeli, a některé jsou světle růžový a některé jsou takový žlutorůžový. To znamená, že tady někde je včelí úl a ten včelí úl nám bere ty kytičky a vytváří z nich med. Což my potřebujeme, protože potřebujeme tady, aby nám to bralo med, aby jsme mohli vytvářet další a další ingredience a různé potraviny a pak je tady v našem obchůdku prodávat. Tady máme ten med, včeličky to prostě vemou a hezky nám to opilují a udělají med. Tak tady jsme zapomněli na jednu květinku, tak tam třeba dáme greb. Uvidíme, tady máme vánoční stromeček ještě, ten můžeme zalejt. Aby nám takhle hezky vyrostl a sklidíme ho. Tak, nakrmíme zvířátka. Tady slepičky nám dávají vajíčka. Tady děláme hamburger, víno. Tak tady se můžeme podívat. Jsem klikla špatně. Kolik nám toho vína ještě chybí, takže ještě 30 skleníček, takže to máme co dělat, aby jsme to stihli a dobře jsme to udělali. Tak já si myslím, že k téhle farmě jsem řekla vše. Tady si můžeme vybrat bonus. Nějaký. Tohle je úplně obyčejná farma, ale za mě ta nejlepší. Když máme opilovaný nějaký ty kytičky, tak už je můžeme dát pryč, aby jsme mohli rychle dát. Zase dělat něco jiného, třeba rýži. Jo, prostě, aby nám to tam nezavazalo. Aby jsme nemuseli čekat, tak tam dáme dělat zase něco jiného. Prostě musíme tady prostě jet. Tak já doufám, že se vám tahle farma líbila. Pokud si ji chcete zahrát, tak klidně můžete. Já se ještě podívám tady do přátel. Ano. No tady strašně moc přátel. Ty se různě sklízí, třeba že najdete na to přítele. Samozřejmě neznám osobně, to jsou přátelé, kteří si mi tady na té farmě přidali a můžou to být z Anglie, ze Švýcarska, prostě nemusí být čeští, jo. A sklízíte. Prvně tady vyčistíte všechno a teď se díváte, co to prostě potřebuje, jo. Tady, když vidíte nějaký znak, třeba krabičku, tak
sklidíte krabičku, tady kliknete, jo, můžete si koupit, co chcete třeba, nebo podarovat. Můžete nakrmit třeba, jestli má pejska tady. Má pejska a má tady i jméno Labrador a je to holčička. Ale jméno nemá. Tak teď třeba tady si vezmeme nějaký květinky a takhle můžeme je dál, zmáčkneme šipečku a jedeme na dalšího kamaráda a takhle můžeme třeba celý den sklízet několik kamarádů, jelikož já už to mám nepřeberně těch kamarádů, podíváme se, co prodává. Prodává docela dost, tak si třeba nakoupíme všechno, pokud máme peníze. Tady mu trochu posklidíme farmu a jedeme k dalšímu kamarádovi. A takhle jedeme třeba celý den. Pokud nás to přestane bavit, tak můžeme zase jít na svou farmu a tam si sklízet. Já doufám, že vás teda tahle farma líbila. Pokud ano, budu ráda, když si se mnou zahrajete a budu se těšit u dalšího videa na další. Třeba farmu nebo karty, co rádi hrajete, mi klidně napište do komentáře, já se na to podívám a třeba to i někde najdu, tak to zkusím stáhnout. A zkusím si to třeba s vámi zahrát. Uvidíme. Tak se mějte moc hezky a budu se těšit u dalšího videa. Pa.